dlouho jste s těmi policisty byl, víte, jak je to těžké, víte, že se dělají chyby, víte, že se dělá hromnou chyb, za které platíme miliony odškodného, to se prostě stane. A mně přijde neuvěřitelné, že jako člověk, který jsem laik, jasně, jsem politický komentátor, jsem člověk, který v policii dělal a nedělal jsem v policii, já bych si v životě nedovolil, tak jako vy, tímto ostrým způsobem odsoudit vaše bývalé kolegy, že udělali chybu. Vy dobře víte, že jste dělal chyby. Platíme miliony odškodné a to jsou ještě malé odškodné, protože u nás se dají malá odškodná. Ale za ten váš zásah prostě by se mohli platit klidně 150, 200, 300 milionů korun. Dobře. Zásahy stranou. A mě strašně mrzí, že vy jako člověk, který v té policii měl výsadní postavení, byl jste šéfem z jednoho největších útvarů. Mladí kluci možná všech policii kvůli vám, že jste ten člověk, který zatočí s korupcí, s těmi lumpy. A vy dneska říkáte, vy jste ty, kteří to totálně podělali a posrali. Pardon, hned vás nechám domluv, Martine, pardon. Můžu se k němu? Pardon, ministr vnitra, protože jestli já něco vyčám ministrovi vnitra, že si dostatečně nezastal. Ale ti kluci a policejní prezident čekali, že vy, jako člověk, který tomu rozumí, tak si zastanete. Děkuji, Martine. Pan Šlachta má slovo. Pan Šlachta má slovo. Prosím, reagujte. Používáte expresivní výrazy a slyším, to není komentátor Primasie, ne, vy jste komentátor pana Bendy a ODS. Takže používáte přesně tyto výrazy. Mlčte. Pardon. Martine, nechme to. Mlčte, co tady vykládáte. Martine, prosím, je to neakceptovatelný. Pojďme, pane, necháme mluvit pana Šlachtu. Martine, prosím, buď profesionální. Můžu na toho člověka Martine, prosím, buď profesionál. Pane Šlachto, reagujte, prosím, v klidu. Martine, prosím. Tady na toho člověka reagovat. Ne, pojďme se bavit. Kdo začal tát politiku? Úřad vlády a podobné věci? Nechme politiku. Takže se mlčte. Martine. Pardon, pánové, já navrhuji, abychom pustili znovu ten příspěvek, který jsme měli. Prosím, podívejte se. Tohle je rekonstrukce toho, co se odehrálo 21. prosince, minutu po minutě. Jsme zpátky, emoce jsou na pořadu dne, omlouvám se divákům a omlouvám se i vám, pane Šlachto. Zkrátka dobře, ta věc je citlivá, tedy pokud chcete reagovat na to, co tu zaznělo, reagujte a pojďme se vrátit k meritu věci. Reaguji tady na toho člověka, já nebudu...